Takže čus lidi, já jsem Freevec a já vás vítám u dalšího videa ze hry NHL 23, a dneska nás čekají nájezdy s Freevecem, kde se utkáme proti Mladé Boleslavi. Doufám, že ji porazíme, protože teďka ji máme v předkole Kometa. No, já to nebudu zdržovat a my jdeme rovnou na to. No a dámy a pánové, vítejte v Mladé Boleslavi, začínají nájezdy, jinak se chci omluvit, nevím, jak je kvalitní teďka mikrofon, streamuju a nahrávám videa teďka z nové konzole PlayStation 5, každopádně teďka Eda Šalé jel jako první za Kometu a nedává gol, ale všechno teďka testuju, takže já jsem pro vás chtěl natočit video už, protože abyste nebyli v ošizení. A Lantoši posílá Mladou Boleslav do vedení. Je spoustu věcí, co chci říct, ale nevím, jak to stínu v tomto videu, takže to zároveň budu jenom tak kombinovat tady s tím videem. Prostě mám teďka PlayStation 5 a učím se s tím nahrávat videa a streamovat. Takže se omlouvám, pokud teďka bude horší zvuk, do příště to zkusím vyladit. Tady jede Petr Holík, ale nedává. To znamená, že Mladá Boleslav stále vede 1-0. No a teďka se rozjíždí další útočník BK Mladé Boleslavy, Maris Bičevskis. Nesmí dát, nesmí, Furchu. Dominik Furch teďka krásně si počkal. Maris Bičevskis nic nevymyslel. No a tady jede třetí série nájezdů. Tomáš Vincour. No je to taková jiná kamera, no, jiná kamera. Do příště to taky zkusím vyladit, ještě lépe. Ale je to trochu jiná kamera, než jsme byli zvyklí. Jak říkám, to je takový spíš testovací video, ale teďka Dominik Furch parádně vychytal Romana. Je to fakt hodně, no, jako co vám chci říct, ale tady jede Martin Zaťovič. Pojď, Marťas. Kometa! Ty vole, krošejl, tam teďka tak zachránil tuto situaci. No každopádně hrajeme na dvě vítězný, to znamená, že jestli Boleslav teďka vyhraje, tak bude muset obhájit. Tady jede Šťastný, ale minul. Teďka tam Dominik Furch vytáhl zákrok. No a tady jede Kuba Flek. Toto je všechno na Flíčkovi. Ty vole, já jsem chtěl udělat otočku, ale ono mě to neuznalo. Ono to uznalo tak, že jsem se vrátil. No a Mladá Boleslav vede 1-0 na nájezdy. No ale to nic neznamená. To nic neznamená, hoši. Dáváme tady odvetu. No a doufám, že teď se nám bude dařit lépe. Eda Šalé. Oh, krošejl, teďka pohotovostně tam vytáhl zákrok na Edu Šalého. No a někdo mi napsal komentář, že je to nuda, ty nájezdy, že tam vlastně nedělám žádný kličky. Jak jsem říkal, dámy a pánové, já v tom nejsem znalý až tak moc. Hraju to for fun, to je na halko. Samozřejmě s kličkama by to bylo něco jiného, ale já je neumím, já jsem na toto hrozný noob. Ty vole, teď jsem mohl něco ještě vymyslet, ale Petr Holík nedává. No a tady jede třetí série nájezdů. Ne, vlastně, to je, jo, on ukončil druhou, Bičevskis. A Dominik Furch teďka zachránil tuto situaci. Takže ještě jednou se teda omluvám, jestli je nějaký zvuk horší, jestli je kamera horší, jestli je obraz horší, všechno chci vyladit a Tomáš Vincour. Je 1-0 pro brněnskou Kometu, Tomáš Vincour takhle vymetl síť. Krošejla, podívejte se na to, nádhera. Oh, no jinak hoši, máme 287 odběratelů, jedete jako draci, takže zkusíme hype 300, dáme hype 300 odběratelů, hoši, to by byla paráda. Každopádně Dominik Furch teďka zastavil betonem rozjetého boleslavského hráče, no a my můžeme tuto sérii vyhrát. Zaťovič, Martin Zaťovič, nedává, Krošejl nepropustil Zaťovičův puk, no a tady jede Šťastný. Nesmí. A dává. David Šťastný je ten teďka Šťastný, který dorovnává na 1-1. Hezky to udělal. Každopádně Mladou Boleslav teďka absolutně nesnáším. To, co předvádí v předkole, no to je katastrofa. Tady jede Kuba Flek. Minule nedal gól. Minule ho nedal. Ty vole, já chtěl mezi nožky Krošejle. Krošejla, no ono jako krošejla, je to slovinský hráč, brankář, špatně se mě to vyslovuje a dobře teďka Dominik Furch radši nic nepodnikal, počkal si, co udělá teďka Boleslavák, no tady jede Tomáš Kundrátek, Tomi Kundrátek nedává, Krošejl zastavil tento kotouč, no a tady může rozhodnout Klíma.
takovej hajzl. Ty vole, nedal. Nedal, hoši, nedal. Jo, to, co předvedl Klíma, to u toho prvního předkola, to je nezapomenu, a tak dále. Každopádně Stremberg nedává. Hoši, sorry, já jsem netočil strašně dlouho video, jo, já se musím rozmluvit. Extrémně dlouho jsem netočil videa, teď jsem na to prděl skrz vlastně tu konzoli novou, protože už nemám Xbox, ale teda mám ten PlayStation, no a musím si zase na to zvyknout. Tady jede Šťotka. Pojď. Honza Šťotka nedává. Šťotka nedává, nájezdy se nám moc nedaří zatím. No a pokud Boleslav dá gol, tak vyhrává tyto nájezdy. Nájezdy s Frívecem. Stránský, ale nedal. Je to napínavý, je to velmi napínavý a to se mi líbí. Raška, Adam Raška, jedeme. Kometa gól. Ne. Nedaří se mě nic vymyslet proti brankáři Krošejlovi. Jánošík se rozjíždí. A Furch, zase skvělý zákrok, teďka Furchovi to jde. No ale nám by to mělo jít taky střelecky, no. Gulaši, pojď Guli, nedal, ale chvilku jsem si myslel, že ten gol tam padne, tyjo, chvilku jsem myslel, nakonec se gol nekoná. Dvořáček, to už je snad poslední hráč, ne? už je tolik nájezdu, že už teďka Furch to zachránil, ale už bylo tolik nájezdu, že snad už tam není nikdo novej. Ondráček, nedává, Krošil chytá. Je to dlouhý, je to opravdu dlouhý tady ta série. Nedaří se ukončit tady ty druhý nájezdy. Šmerha. A Furch parádně vychytal. To je parádička, všichni, to je paráda. Tak jedeme. Pospíšil. Ne, já jsem zase nic nevymyslel. Zase mě to nešlo. Je to dlouhé, opravdu dlouhý zápas. Čekal jsem, že to bude krátký. Ale tím asi lépe, jak je to napínavý. Najman! A Furch! Můžeme oddechnout. Teď každopádně Radek Koblížek. Koblas, pojď. A z druhé strany a dává gól Radek Koblížek. Tak teďka jsem hezky dal gól a za Radka Koblíčka. Toto se mě povedlo, toto se mě líbilo. To je paráda, to je parádička, hoši. Toto si zaslouží like. Toto si zaslouží like a odběr. Kdo nemá odběr, ať dá odběr. Hoši, protože míříme na 300 odběratelů a brněnská Kometa dorovnává na 1-1 a čekají nás odvetný třetí zápasy, vlastně nájezdy, když to takhle zhrneme, jsou to nájezdy a tady se určí, kdo bude absolutní vítěz nájezdu. Krošejl vychytal i Eduarda Šaleho po třetí. No a tady jede Lantoši se rozjíždí, Furch v pohotovosti. A toto byl hezký zákrok. Dominik Furch si počkal a lapačkou zneškodnil tuto střelu. Tak jedem, hoši, Kometa. Petr Holík. Ty vole, on už to pískl, já jsem se asi zase vrátil, nebo nevím. Zase jsem se vrátil, co se dá dělat. Maris Bičevskis a dává gol. Dává gol, mladá Boleslav jde do vedení 1-0. Bohužel, hoši. Boleslav jde do vedení, hezký gol, Vincek, Vincour, ne, Krošejl si pohlídal kotouč a nechal si ho u sebe a tady se rozjíždí Ondřej Roman a Furch tam teďka tak zachránil kotouč, skoro na čáře, tady jede Martin Zaťovič, Zaťo pojď, ne, Krošejl, je démon, který prostě chytá skvěle. Bohužel chytá skvěle. Šťastný. Pokud dá gol, tak už je rozhodnuto. A Furch chytá. No a všechno je to na nás. Všechno je to na nás, dámy a pánové. Kuba Flek. Ne, nedává. Mladá Boleslav vítězí 2-1 na nájezdy. No, byl to boj, hoši. Byl to boj, snažil jsem se. Každopádně doufám, že se vám toto video líbilo, zanechte like a odběr, kdo nemá. A my se uvidíme u dalšího, tak zatím čau.